Letošnímu staroměstskému dni přálo počasí. Všechny zdejší spolky a organizace si tak mohly připravit své stánky přímo v areálu sportoviště na Rybníčku. Areál se brzy zaplnil také širokou veřejností. Díky této už tradiční akci tak mají obyvatelé Starého města dokonalý přehled o tom, jak mohou smysluplně strávit svůj volný čas. My tady máme více jak 30 spolků, setkáváme se na takovém závěrečném setkání na radnici zhruba okolo 6. prosince a vznikl nápad i veřejnosti ukázat činnost těch spolků. Všechny spolky, kam mimochodem patří například i Šerm nebo Přátelé Slijovice, měly ve sportovním areálu své kroniky, informační letáčky nebo přímo praktickou ukázku své činnosti. U šachového klubu tak byla například skvělá příležitost zahrát si partii, a to jak na stolečku, tak přímo na ploše hřiště. Je to tady koncipované teda hlavně pro děti, čtyřlístek tady má ty soutěže sportovní, představení čtyřlístku všech jeho souborů, měli tady 9 vystoupení a celkově je to takové pestré, aby tady bylo všeho něco. Velice praktickou ukázkou se prezentovali i místní hasiči, kteří předvedli hašení hořícího automobilu. V krásném počasí si během staroměstského dne spolky a organizace udělali slušnou reklamu. Je tady hodně tady lidí, akorát jsme poslední 3 roky nás příroda trošku omezila, protože pršelo, tak jsme to museli přesunout do Sokolovny. Samozřejmě tady na tom Rybníčku je to daleko, daleko lepší v té přírodě, protože ať tam máme orly, ať tady máme vikingy, prostě máme tady celkově, je to rozplyhnuté tady na to širokou plochu a je to tady perfektní.